Téma dneska je, že takové, já budu mluvit o Duchu Božím, o Duchu Svatém, ale moje téma jsem nazvala, co máš v ruce, co máš v srdci a co máš v kapse. A já vám dneska dám pár klíčů, dám vám klíče, které mám já. Nechci vám dávat klíče, které nemám, ale budu mluvit o tom, co zažívám já, co mi dal Pán. A jestli mi to dal, já to chci používat. I přes všechny překážky, i přes všechny zábrany, já je budu používat. Já jsem připravena. Nechci nechat některé klíče v kapse. I když třeba teď některé klíče, já jsem vědomě dala do kapsy. Nedovol to. Nedovol to, aby klíče, které ti dal Pán, si vědomě schoval. Ale jestli Bůh ti něco svěří, je to kvůli tomu, že ti důvěřuje. A víte co, my jsme si nezasloužili ani jeden důvěru. Ani jeden. Komu dáš klíče ty ze svého bytu, ze svého domu? Komu to dáš? Komu ty svěříš něco, co jsi ty budoval, něco, kde ty jíš, kde žiješ, kde chodíš spát? Kde máš všechny poklady, kde je všechno to, co ti je blízko. Tam, kde se cítíš pohodlně, tam, kde odpočíváš. Komu svěříš? Komu odhalíš tajemství, které je v domě? Dáváš na počkání klíče? Nedáváš. A my si musíme cenit toho, že Bůh skrze jedno vyznání, skrze otevřené srdce, nám svěřil klíče. On nám důvěřuje. A my někdy, já budu mluvit i tak, jako tak, budu se snažit to tak připodobnit i prostě k mému životu. Já jenom tak klíče do domu nedám. Každému. Ne kvůli tomu, co tam je. Jestli máš čisté svědomí, jestli jsi vysvobozená z těch tělesných věcí, tak se nebojíš. Ale pokud někomu něco svěříš, je to na základě vztahu a na základě důvěry. Když Bůh někomu něco dá, je to kvůli tomu, že tam byl nějaký vztah. Že tam byla nějaká investice. Nejenom z jedné strany, ale i z druhé strany. Proto věřím, že klíče dostávají ti, kteří mají vztah s ním. Čím víc máš vztah s ním, tím více klíčů máš. A ty už ani neprosíš, oni přijdou. A Bůh řekne, ještě to ti dám. Proč? Protože jsi se mnou. A někdo vyhledává Pána složitým způsobem a on přichází jednoduše. Když ty otevřeš srdce pro něj, on nemá problém. On ti svěřil všechno. Všechno, čím je. On ti to bude dokazovat, čím je. A království není jedna místnost. Království to je mnoho místností, mnoho dveří a mnoho klíčů. A my jako církev možná si ani neuvědomuje, jakou moc nám Bůh svěřuje. A kolik klíčů můžeme vlastnit, když máme jeho. Ale království bez krále je na nic. Království bez krále je na nic. Takže můžeš mít něco zbudovaného, krásně postaveného, ale pokud Duch Svatý nebude v službě, všechno je marné. Můžete mít nádherné chvály a můžete mít takové poselství. 40 kazatelů může kázat. Můžou přijít z Afriky, můžou přijít všichni ti pomazaní, ti velcí v krásných oblecích. Můžete mít všechno zajištěné. Můžete být dokonce tak srdeční, že krmíte i charitativní službu děláte. I dáváte pokrm, i ošacení. I necháváte jej tu i spát. A myslíte si, že tím přitáhnete Boha. Bůh, když není v domě, je prázdno. Všechny ty bohatství světa jsou nic. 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 Prázdnota, pokud chceme nahradit Boha. Prázdnota.
Nikdy nedovol, aby Duch Svatý byl vytlačen z církve. Nikdy to nedovol. A vždycky horli tak pro Boha, tak pros, tak plač pro Pána, aby zůstal v domě. Aby zůstal v domě. Kdyby si všechno ztratil, kdyby ti všechno bylo uloupeno z domu. Já vím, o čem mluvím. Kdyby ti všechno bylo sebráno, to, co miluješ, nedovol, aby ti byl vzat Duch Svatý. Duch Svatý je největší bohatství. Víte, jak já si představuji království? Boží slovo říká, že království už je mezi námi. Je to pravda? Že už je tu. Když máš Boha, tak už je tu. Kamkoliv jdeš ty, království jde s tebou. Ale já si představuji, že v mém srdci je velikánský trůn, na ním sedí Bůh a kolem něj je velikánský prostor slavy. Tak to si představuju já, že v mém srdci nic jiného tam nemůže být. Je tam On. A ta sláva nebo to světlo tvoří cestu pro jiné. Jestli On je ve mně a já si ho, aspoň já mám takovou představu, že Ježíš je ve mně, není, nepředstavuju si ho nějak namalovaného, ne. Představuju si ho, jak sedí na trůně a nevidím nic, jenom slávu. A ta sláva tvoří prostor pro jiné lidi. Takže pro mě je klíč Duch Svatý ve mně a lidé, které mi Bůh dal. Lidi jsou klíčem. Bůh dává dary. A člověk je darem. Nic není cennějšího než člověk. Je? Není. Když člověk umírá, co všechno si schopný dát za navrácení? Když matka ztratí dítě, čím to vyplníš? Ženy, které potratili, ztratili. Nikdy nezapomenou, co ztratili. Budou se radovat, budou žít, ale oni ztratili. A oni ví, co ztratili. Oni vám řeknou, budou i starší ženy už. A možná se to stalo před 20 lety. Oni vám řeknou, kdy se to stalo, jak se to stalo, kolik by měl roku. Vám řeknou všechno. Proč? Pro mě je klíčem Duch Svatý ve mně. Bůh ve mně. A dar. Člověk jako dar. Takže Bůh dává dary. Lidi, kteří jsou požehnáním osobně pro mě, anebo jsou klíčem pro církev, pro službu, pro národy. A oni jsou klíčem na otevření dalších věcí. A já můžu být ten, který může tyto klíče vlastnit a může je pouštět a používat. Ty i já jsme klíčem, ale nemusíme být vůbec používáni. My můžeme vidět o klíčích, můžeme je mít a vůbec je nemusíme používat. Někdy je můžeme dát bokem a si říkat, tady ten klíč zrovna nepotřebuju. A tak mi vadí v kapse, dej ho pryč. Ty víš, že ho máš někde, ty víš, že někde je, ale teď ho nepotřebuješ. Teď není pro tebe důležitý. Víš. A tím, že víš a nepoužíváš, můžeš ztratit. Ďábel obchází jako lev řvoucí a hledá, koho by pohltil. A když vidí něco odhozeného, tak on potom chmátne. A kdy si uvědomí ztrátu? Až už vidíš, že klíč, který byl pro tebe klíčem, už není klíčem, ale slouží světu? Kdy si to uvědomíš, že jsi ztratil? A když tu byl ten klíč, tak se zbál ho použít?
Haleluja, pojďte se mnou. Co máme v ruce, co máme v srdci? Co máme v kapse? V kapse nosíme věci, které nechceme, aby někdo viděl. Do srdce nevidí nikdo. Jenom Bůh. A Bůh by tam měl být. A v ruce by měla být pravda. Ty jako křesťan, já jako křesťanka, pro mě je klíč pravda Božího slova, nic víc. Boží slovo říká na jednom místě, především, bratři, mluvte pravdu každý se svým blížním. Nelžete si. Mluvte pravdu každý se svým blížním. Jakou pravdu? Moji pravdu? Tvoji pravdu? Ne, tuto pravdu. Jestli jsi v Kristu, jsi nové stvoření. A musí přijít nová pravda do tebe. A to je zjevení. Že věci, které jsi zmyslel, že jsou, najednou můžeš zjistit, že nejsou. Že je to jináč. O, kdo ti to řekl? Duch svatý je potvrzením jenom v tobě. Ale ty jsi to musel někde slyšet. Ty jsi to musel někde číst. A ty jsi to musel někde zažít. Je to pravda. Haleluja. Pojďte se mnou do knihy Jan, 2. kapitola. Haleluja, jak se máte? Víte, mně se dějí v poslední době nějaké zvláštní věci, ale toho si nevšímejte. To Bůh tak chce. Odajovka v kakamel. Takže to Bůh tak chce. A něco mě učí Pán. Některým věcem nerozumím, proč se dějou, ale dějou se a Pán, když bude chtít, tak je zjeví. Jan 2. kapitola. A tady je příběh. Možná si řeknete, o čem ona vlastně dneska chce mluvit. Chce mluvit o Duchu svatém, ale tady zatím to vypadá, jako že se nedostává, nikde se nedostává. A já vám chci říct, nevykreslujte obraz, vy jakou máte představu. Nechte Boha, ať On udělá originál. Častokrát lidé chtějí něco vytvořit, namalovat a to já vím, o čem mluvím, protože já mám představu, příklad, jak by měl být můj muž, jak by měly být moje děti, jak by měla fungovat služba, jak by měli pracovat služebníci, jak všechno, jak bych měla být já, ale to je můj obraz, ale přitom Bůh má úplně něco jiného. A my pokud nevidíme ty naše kresby, tak jsme nespokojeni. A nenecháme, aby to Bůh udělal, ale my chceme pomoct Bohu. Pokud tvoje manželka není podle tvých představ, příklad, není tak vykreslená, jak ty jsi ji vykreslil, není taková. Ty, ona má problém. Pokud tvůj služebník není takový, jak ty čekáš, ona má problém. Pokud tvůj pastor není podle tvého obrazu, on riskuje, však mě může ztratit. Nedůvěřujeme tomu, co Bůh činí. Nedůvěřujeme. Pojďte se mnou do Jana 2. kapitoly. Haleluja. Je tady příběh, kdy Ježíš byl pozván na svatbu, ještě ani nezačala jeho služba a byl pozvaný se svojí matkou, se svými učedníky na svatbu v Galileji a prostě šli na slavnost, byli pozváni na nějakou oslavu, na židovskou svatbu. 3. dne, pojďte se mnou číst celou kapitolu, 3. dne se v Káně Galilejské konala svatba. Byla tam i Ježíšova matka a na svatbu byl pozván také Ježíš a jeho učedníci. Když začalo docházet víno, Ježíšova matka mu řekla, nemají víno. Ženo, co ode mě chceš, odpověděl Ježíš. Má chvíle ještě nepřišla. Tady se trošičku zastavím. A tady je vlastně příběh, kdy Ježíš přichází na nějakou oslavu a víte co, Boha nikdo nepřekvapil. On nepřišel na místo jenom tak, že se jde pobavit, ale kamkoliv přijde Ježíš, tak on má práci. Ježíš kamkoliv přijde, je pohotový něco dělat. Ježíš nechodí nadarmo.
Ježíš není náboženství. Ježíš není nedělní chození do církve. A nic. A nic. Byl jsem, udělal jsem. Ježíš není skupinka někde na vesnici, kde sloužíš. Že přijde, odslouží, jedeš pryč a nic. Ježíš, když přichází někam, on jde se záměrem. Já jsem pohotový, já se dívám, já se rozhlížím a já vím, co se děje. A může tam být někde na boku matka, která tak zkontroluje a tak chce jako pomoc synu. Ale ona, nevidíš, že už dochází jim víno? Ty jsi tu se mnou. A on se podíval na ní a najednou už ji neviděl jako matku a řekl jí, ženo, co chceš? Jako v jiném slova smyslu, jako nech to tak. Někdy my chceme pomoct Bohu a jako říct, Bože, ty to nevidíš, ty nejednáš? Tak jak dlouho ty to nevšimáš a chceme pomoct Bohu a Bůh nás uklidňuje? Říkne, co je? Bůh je pokoj. A Bůh, když byl na této svatbě, Ježíš, když byl se svými učedníkmi, tak ale jeho matka, ona věděla, nebo možná z části, nevěděla úplně, do čeho byl povolaný asi, úplně tu, neviděla celý ten konec služby, nebo tu velikost služby, ale věděla, koho má doma, koho vychovává. Tak i my někdy víme, co máme doma. Do určité míry, ale nevidíme ten rozsah. Ale já vám chci říct, že Bůh vidí až tam na konec. A někdy jsou nám dáni do cesty lidé a my víme nějaký začátek. A většinou pastýři, vy, kteří tady jste, vy víte, kdo vám přijde do služby a po nějakém času, po vztahu, po investici vaší, jejich, můžete zjistit, jaké dary Bůh vám dal. Ale vy můžete udělat jednu věc, že můžete vidět a můžete nechat dorůst dar, můžete pustit dar, můžete použít klíč, anebo můžete ho schovat a dělat ze sebe vlastníka, že až vy budete chtít, tak vytáhnete. Co když je vám dán klíč, který vás předběhne, který bude pasovat do lepších zámků, než jste měli vy? Ale kvůli tomu, že vy ho nepoužijete, přijdete o všechno. Takže když byla matka s Ježíšem na svatbě, ona věděla do určité míry, do čeho je povolaný její syn, a tak mu tak trošku chtěla pomoct, a že prostě ukázat mu věci, které ona si myslela, že on nevidí. On řekl, dochází víno, ale ona mezi tím, než on řekl, prostě buď v pohodě, já vím, co dělám. Někdy já jsem taková, že řeknu, ty nevidíš, ty toho nic neděláš, ty nejednáš. Já třeba někdy řeknu manželovi věci, které si myslím, že mu pomůžou, ale přitom já ho nepřekvapím, protože on o nich ví, akurát on je v pokoji. Takže já si dělám možná větší hlavu nebo starost s věcma, které on cítí v pokoji. On je v tom, jak to mám říct, v takovém tom, ne, v takové té důstojnosti, v takové té vládě. Chápete? Protože vůdci, králové, oni jsou ve vládě. A to není pícha, to je prostě to, že Bůh ví, komu co svěří. A vy, kteří máte zodpovědnost za dary, které Bůh vám dal, které Bůh vám svěřil lidi, možná skupinku malou lidí, anebo prostě jste pastýři z jiných služeb, nebo jste přišli jenom načerpat vodu, tak Bůh vám dal vládu. A vy budete muset umět být v té vládě. Nebyť splašení. Možná někdo vedle vás bude chtít dostat do splašenosti, do stresu, do paniky a většinou je to ta druhá půlka. A pokud je muž takový vyplašený, tak potom potřebujete asi vyfackat, protože pokud je žena silnější v pastorské službě nebo vedoucí službě, asi je něco v nepořádku. Na jednom místě je napsané, že muži jsou někteří jak ženy. To tak nemůže být. Muž musí být v té vládě a v té důstojnosti, v té,
v té majestátnosti, že opokoj se, ženo, co chceš? Já to vidím. Neboj se. A když docházelo víno, tak ale matka potom, ona hned udělala ty věci, které pomohly potom. Ona řekla mezi tím, jak mluvila se synem, tak taky mluvila s učedníkmi a řekla jim, buďte připraveni a reagujte na to, co bude chtít. Buďte rychlí na to, co chce. A to dneska, toto vidím jako klíč. Když je církev rychlá na to, co chce Bůh. Když sleduje svého mistra, když se dívá na to, nejenom, že poslouchá, tak jak jsme dneska jsme slyšeli úžasná poselství, že nejenom posloucháš, ale potom si rychle se hýbat. A my na konferencích se umíme hýbat, krásně se umíme všichni hýbat. Všichni služebníci tu jsou, aj vysačky mají. Ale to se uvidí potom, po konferenci se uvidí. Po konferenci se uvidí. Víte, kdy je největší tlak? Před konferenci. A po konferenci. Vy, kteří sloužíte, pastoři, vůdci, kazatele, kdy máte největší tlak? Kdy? Před službou? Před vaším kazaním? Přijde hadka? Nepochopení? Když řeknete, můj manžel je požehnaný, miluju ho, přijdete domů a on vás v duchu vyfackuje. Tam se protestuje, jestli to je pravda. Vždycky to, co řekneš, se protestuje. Takže vy, kteří říkáte, my jsme rychlí, my nejsme jenom posluchači, my fakt jako jsme takový horliví, my úplně milujeme Pána, my úplně hoříme, teď včera, co tady bylo, já jsem to nezažila. Poslouchejte, já jsem byla i v Americe, já jsem myslela, že tam je život. A já jsem už tam poznala, že život tam není, že život je tu. Ale někdy tě ďábel tak chce oklamat, že si řekneš, už dochází víno. Co teď? Však víno už není. A dívej, lidi se chtějí bavit, však to je svatba. A ty jsi tu a ty nic neděláš. Bože, ty jsi tu a ty nic neděláš. Bože, ty jsi tu a ty nic neděláš. Však se cítím hloupě. Cítili jste se někdy hloupě? Cítili jste si někdy v duchu tak zarmoucení? Tak dobití v duchu, že vy víte, že Pán tu je, ale lidi nic? A vy jste se cítili... Ďábel vás se oklamat. A když dochází víno, nebojte se. Asi přijde nové víno, lepší víno. Protože Boží slovo říká, že na svatbách se dává to nejlepší na začátku, ne? Ale tady to přišlo až na konec. Proto věřím, že i na konferenci dostaneme to nejlepší úplně na konec a že se to tak stupňuje. A to, co jsme zažili včera večer, to bylo nebe na zemi, to bylo to, co jsme se kdysi před lety dívali a jsme si říkali, takové probuzení, toto, i my to chceme. A ono je to tady, ale my si to musíme cenit. A když je Ježíš v domě, to je největší bohatství. Království je to, když je Ježíš v domě. A ty si musíš být vědom, že král je tady v domě. Už nic víc nepotřebuješ. Nepotřebuješ mít perfektní programy, nepotřebuješ mít perfektní, nic nepotřebuješ mít perfektní. I kdyby počas celé konference tě nikdo nepozval nikam, nepodal ti ruku, Bůh je v domě. Když je Kristus v domě, tak jsi velmi bohatý. Jsi v království. Víš co, a v království je hodně místností a někdo je možná v kuchyni, ani tě nejde vidět. Někdo uklízí. A víte, ve více místnostech, ale jsou místa speciální, kam se nedostane každý. Do mojí ložnice se nedostane každý. Mám hodně místností a já pustím všude. Já nic neskryvám. Neskryvám. Neskryvám nic, já jsem obyčejná jednoduchá. Neskryvám. Proto mluvte bližní každý se svým druhým pravdu. Můžu podat ruku.
A komu nepodám ruku, já vím, proč to dělám. A nikdo mi netlačí. Já nejsem obraz nakreslený někým. A nepotřebuju si kupovat lidi ani zalíbit se nikomu. Já jsem speciální. A tak, jak máš svůj dům tělesný, tak máme i duchovní dům. A dovolte mi být. Dovolte mi být tou matkou, která je na boku. A někdy si říkají, jo, ona tady tak všechno kontroluje. Ale já zodpovídám za ten dům, aby tu bylo čisto. A možná si všimnu věci, které si nevšimne můj manžel. A možná mi Bůh řekne věci, které neřekne mu. A když mi je řekne, tak já necítím zodpovědnost. A když s tím nic neudělám, tak jsem jenom posluchač. A já nechci být posluchač. Ale taky jsem připravena, že dostanu ránu za to, co udělám. Proto někdy nechci poslouchat a ono to stejně přijde. Někdo se modlí 3 hodiny, 4 hodiny, až leží před Panem. Nemůžu za to. Můj vztah s ním je speciální, já ho nikomu neprozrazuju. To je můj intimní vztah s ním. To je můj speciální vztah. Ale mluví se mnou, i když nechci. A já taky můžu mluvit s ním o čemkoliv. On mi dává to, co mi nedává nikdo. Nikdo. Ježíš je na svatbě. Všichni se baví. Svatba. Ježíš se svými učedníky. On říká, všímejte si, co dělá a buďte rychlí, až bude něco potřebovat. Buďte rychlí, až bude něco potřebovat. Pokud jsi zaměřený příliš na sebe, tak tě nebude zajímat nikdo jiný. Ale pokud sleduješ mistra, tak budeš sledovat každý jeho pohyb a budeš rychlý, když bude něco po tobě chtít. Kdo ti pomůže? Duch svatý v tobě. Tehdy oni měli Ježíše vedle sebe, my dneska máme ještě víc, protože Ježíš je v nás. Takže my nemáme výmluvu, že jsme neslyšeli, nevěděli, i kdyby už přestali s sebou všichni komunikovat, mluvit. On bude mluvit s tebou stále. Pokud máš s ním vztah, on tě neopouští. Haleluja. Ženo, co ode mě chceš, odpověděl Ježíš. Má chvíle ještě nepřišla. Jeho matka pak řekla služebníkům, udělejte, cokoliv vám řekne. Toto je klíč. Stálo tam 6 kamenných nádob na vodu k židovskému očišťování. Každá o obsahu 2 nebo 3 měr. Ježíš řekl služebníkům, naplňte ty nádoby vodou. Když je naplnili až po okraj, řekl jim, teď nalévejte a doneste vrchnímu správci nádoby a tak to udělejte. Takže Bůh potřebuje, aby někdo reagoval na to, co on chce. Jestli jsme církev a on mluví k církvi, on potom bude něco žádat od tebe. Nejenom mluvení, jenom poslouchání, ale bude chtít tvůj pohyb, bude chtít tvoje akce, bude chtít tvoji práci, tvoje úsilí. Bude chtít možná tvoji námahu, tvoji vydanost. A možná tě pošle pro kamenné nádoby. A já vidím další klíč, který je. A to je evangelizování. Pokud se přestane v církvi evangelizovat, je ztráta. Můžeme se scházet každý rok na konferencích. Můžeme se hladit, můžeme si vyjadřovat lásku, ale pokud nepřicházejí nové lidé, anebo ty nedocházíš pro nové lidi, máš ztráty. Pokud jsi povolaný jako klíč a ty neotvíráš a vědomě neotvíráš, tak si něco schoval do kapsy. Jestli Bůh ti dal nějakou velkou zodpovědnost nebo malou zodpovědnost, ty potom musíš dělat ty věci. Takže jestli Bůh žádal učedníky, aby potom použili těch 6 kamenných nádob na očišťování, to byly prázdné nádoby. Oni se museli naplnit vodou. Oni museli něco dělat. Voda podle mě je slovo Boží. Koho si Bůh bude používat? Prázdné? Nebo jenom takové ty horlivé, které tu tady zaskáčou? Ne, Bůh si bude používat ty, které jsou plní. A kdy se staneš vínem? Možná ještě nejsi víno. Ty se staneš vínem, až se z tebe začne vylévat. Až přijde někdo k tobě, ty dovolíš, aby tě někdo naplňoval, aby někdo do tebe nalíval, ty se necháš proměňovat, ale přijde čas, to je čas. To je proces.
vínem se nestaneš tak jenom za měsíc. Mnoho lidí usiluje, nebo ve službách, všude kam jdu, usiluje hlavně o pastorskou službu a vůbec si neuvědomují tu tíhu zodpovědnost. Dneska, když se podíváš na některé kazatele, kteří mají jenom skupinku vedou, už oni se cítí jako nejdůležitější. Jejich skupinka je jejich služba. A někdy mám takovou chuť jim odebrat všechny služby. Já jsem si vědoma, že Bůh ví, proč nedovolí některé věci ženám. Ale to bolí. A já vám chci říct, že kdo chce být pastýřem, zažije bolest. Bolest, bolest, bolest. Bolest. Pastor Roman Koky by vám mohl svědčit. Pastor Roman Pačan by vám mohl svědčit. Pastor Miško by vám mohl svědčit. Pastor Majky by vám mohl svědčit. Pastor Vlado by vám mohl svědčit. A pastor i Tomáš by vám mohl svědčit. A mnoho dalších. Bolest. Chcete být pastýři? Jste připraveni na rány, na bolest? Na ztráty? Na podkopávání? Na sedbu bez sklizně? Na oraní bez žatvy? Na dýku v zádech? Kdo chce být pastýřem? Zvedněte ruku. A dneska vidíte vedoucí na skupinkách takhle. Služba začíná 10:15 u nás. Nevím, jak... Někdo má už pohodlný, někdo má služby až 6 večer, až v 5, můžeš aj vyspat, aj uvařit, aj všecko. Ale tady roky, já ani bych nechtěla nikdy, aby se to měnilo, protože ráno máš dostat pokrm, hned z rána. A tady dnes, a přijdou služebníci, se nebojí, že můžou ztratit klíče. Jistota. Půl 12. Co? Pojď na chvilku ven. Nevidíš jejich ovce. Nevidíš stáda. Nevidíš ovoce. Kritika, pastor. Jejich obraz namalovaný. A váš obraz je kde? Služebníci. Kde je ovoce? Co máš v rukou? Co máš v rukou? Tvoje představy o lásce. Tvoje představy o lásce projevené. Ty projevuješ se tak? Já se tak neprojevuju, promiň. Ale miluji. Jak? Jak to dokážu? Jsem věrná. Nic víc. Zůstávám. Jsem věrná. Zůstávám. Mohla bych odejít. Dneska je moderní pustit, když tě to nebaví, odejdi. Věrnost zůstává, láska zůstává, stála je. Zůstává. Zůstává, je věrná, miluje, stále miluje. Já nemiluju rok svého muže, já ho miluju 24 rok a miluju ho víc než na začátku. A víte co, on neukazuje lásku, on nevyzdvihuje svoji ženu a já ho miluji stejně. A někdo chce ovoce po jiném, on ovoce nepřináší. Tady Ježíš řekl, ještě nepřišel můj čas. Jak to, že byl připravený dávat, když nebyl jeho čas? Jsi připravený i ty, i já dávat čas, když se to od tebe nečeká? Jestli miluješ, tak furt máš něco v ruce. Furt máš chleb. Když miluješ, tak furt máš co dát. Když nemiluješ, nemáš co dát. Dáš ruku do kapsy, mě to nezajímá. Co to udělá pastor? Či on ví, čím procházím, co to? On nemusí vědět nic. Nic nemusí vědět. Ale někteří chtějí vejít rychle do povolání, chtějí rychle být na místech, kde vidí někoho, ale nevidí tu cestu, nechtějí cestu, vidí výsledek. Ale Bůh je ten,
který dává klíče a otvírá dveře. A jestli otevře dveře požehnání, není nikdo, kdo by zastavil požehnání. A nemyslím požehnání finanční. Požehnání. Všude, v každé oblasti. V každé oblasti, kam ho pustíš ty. Kam ho pustíš ty, tam půjde a tam tě bude žehnat, tam tě bude učit. Ale ty musíš dovolit, aby byl stále on na trůně. V tvém srdci nemůže být nic jiného. Nic jiného. Nic jiného, co by zabránilo, co by zakrylo slávu Boží. Ježíš, když byl se svými učedníky na svatbu a oni, když reagovali, tak potom ty džbány se plnily, bylo tam 6 kamenných nádob a při pohybu, při tom, když už se plnilo, tak měli... citému. Nechutná. A důvod, proč byla zničena Sodoma Gomora, byla sytost chleba. A toto vnímám. Promiňte, je konference, je úžasný čas a já si to užívám, ale já cítím taky zároveň pláč v duchu. Že si lidé přestali cenit Ducha Božího. Přestali si cenit chleba. Chtějí zákusky. Když neuděláš show, nejsi dobrý. Pokud neděláš akce, já vám žehnám v Sheffieldu, aby lidé vyrostli z akcí, z plesů, z akcí pro manžele, oh fajn, ale na tom nestojí církev. Církev stojí na slově, na pravdě Boží. Mnozí udělali z církvy, moderní církve, americké církve, kde se bojí mluvit o hříchu. Musíš mluvit tak rozmazleně s lidma a neříct jim pravdu. Pravda bolí? Kde chcete slyšet pravdu? Když ne v církvi. Pojďte se mnou, Galantským, 6.3. Chtějí normálně, aby se nemluvilo o pravdě. Hřích nesmíš nazvat hříchem. Bo máme vztah, bo jsme kamarádi. Bo jsi mi půjčil peníze, tak ti neřeknu pravdu. A co duch ve mně? Co pravda ve mně? Zakryjeme slávu? Budeme si kupovat lidi? Nelíbí se mi tohle a tohle, asi odejdu. Dveře jsou otevřené. Když Bůh otevřel, on má moc aj zavřít. Každý, kdo si zahráváme s Bohem, dávejme pozor. Nebuďme bezbázně. Nebuďme až takový frajeři v duchu. Nemůžeme si dělat, co chceme. Já si nemůžu dělat, co chceme. Hodněkrát jsem chtěla utéct a vzdát to. Bůh to nedovolí. Nemáš šanci, nemáš cestu. Pokud ho miluješ, kam půjdeš? Kam půjdeš, když ho miluješ? No kam půjdeš, pastor Roman, když miluješ Boha? Kam jsi šel, i když tě všichni opustili? Šel jsi někam? Bůh tě tam nechal. I kdyby nás všichni opustili, kam půjdu? Tělesný způsob můžu mít hned. Já v těle můžu být nevím jaká frajerka. Kdyby chtěla já můj manžel v těle. Ale já nechci být frajerka v těle, já o to nestojím. Já si chci cenit mého otce. Chci si cenit to, co mi Bůh dal. Cením si jeho důvěry, že jsem si nezasloužila důvěru, on mi ji svěřil. I přesto, že jsme několikrát zklamali. I přesto všechno, že jsme několikrát padli. Já mluvím o všech. On ti důvěřuje. On Ducha Božího neodebral. Mnozí prorokovali a čarovali a chtěli by, aby tady bylo všechno strženo, aby to bylo všechno převalcováno. Ale Duch Boží tu zůstává. Proč tu zůstává? Kvůli vztahu, kvůli lásce. Ale nejenom z jeho strany, ale taky z naší strany, z vaší strany. Je tu možná pár lidí, kteří ho milují, on kvůli ním neodejde, chápete mě? Možná kvůli pár lidem neodejde. Ale jsou lidi, kteří tak stučněli v duchu, že už ani plaství medu je naláká. Pokud neuděláš perfektní program, ty je můžeš ztratit. Tak do vás drží člověk. Jestli tě pohladím, jestli budu za týden stíhat ne 7 služeb, ale 20 služeb, tehdy budu dobrý pastor. To je tvůj obraz. Nechte Boha, nechte Boha, když začal malovat tuto kresbu, nechte, ať to dokončí. Ať on se podepíše, ať nejsme my autoři.
Celou dobu, co tady je tato služba, jsme si nikdy nikoho nechtěli koupit. Ani to nikdy nebudeme dělat. A nenechám se nikým formovat, než Bohem. Já respektuju a vím, které klíče Bůh dal do cesty mi. Já si cením lidi, kteří přišli pro mě osobně jako dar. A já vám je můžu vyjmenovat, já nemám problém. Byli pro mě klíčem, byli darem, požehnáním pro mě. Ale taky vím, že já jsem klíčem pro jiné. Taky vím, že ty můžeš být klíčem pro jiné. Ale když se to stane? Když jsi jenom někde jako kamenná nádoba? Ne. Až budeš plný vody a jak se začneš hýbat, ty se vidíš jako voda. On tě vidí jako víno. A Bůh říká, že to víno nakonec bylo ještě lepší. Takže možná obavy matky, obavy učedníků ho nezastavili v boží práci. To nebyl jeho čas, ale byl připravený dávat v jakýkoliv čas. Láska dává v jakýkoliv čas, i když se ti to hodí, i když se ti to nehodí. Láska dává stále. I přes odmítnutí, přes selhání, přes ztráty, přes všechno. V mém srdci je Bůh, to je Duch Svatý. Co je v mém srdci? Duch Svatý. V mé ruce je pravda Božího slova. A v mé kapse jsou někdy vědomé věci schované, ale někdy taky nevědomě máš věci, o kterých ani nevíš a ty je nepoužíváš. Pojďte sem do Galanským 6.3. Doma řekněte amen. Kdo si myslí, že je něco a přitom nic není, ten si něco nalhává. Každý ať si posoudí své vlastní jednání a ať se pak chlubí jen sám sobě. Jak to tu je napsané? Lebo každý poněsie svoje vlastné bremě. A ten, kdo je vynaučovaný v slove, nech se zdělá s tím, kdo vynaučuje. Všetkým dobrým. Ještě prosím. Ještě dál, prosím. Posuňte to. Nemilte se, Bohu se nikdo nebude posměvat, lebo čokoliv slovo člověk zaseje, to bude aj žať. Lebo ten, kdo seje za svoje tělo, z těla bude žať porušeně, ale ten, kdo seje v duchu, z ducha bude žať večný život. Takže v těle můžeš věci ztratit. V těle můžeš o některé věci přijít, ale ty, pokud rozseváš duchu, nestratíš nic. Spíš naopak získáváš život. I v té chvíli, kdy ty si myslíš, že umíráš, ty stále žiješ. Stále žiješ. V té chvíli, kdy ty si myslíš, že dochází víno, Bůh má nové víno, ani o něm nevíš, ale je někde blízko tebe, je někde blízko tebe a možná to vypadá jako voda, ale to bude vínem. Nemůžeme se Bohu vysmívat. Nemůžeme znevažovat, nemůžeme zarmucovat Ducha Božího. Hřích je hřích. A dneska je normální, že se neříká pravda. Proč? To není o tom, že přijdu a někoho zkritizuju, ale já nemůžu dělat z církve cirkus. Můžeme? Tak potom uděláme si tady večer zábavu. Hudba nám bude hrát a pobavíme se. Uděláme si zabavu? Budeme bez hranic? A nebo budeme mít trošičku bázeň a respekt před Bohem, když Bůh je svatý? Takže jestliže Bůh měl přikázání a zákony ve starém zákoně, v dnešní době kvůli milosti už neplatí? Hřích je hřích. A udělal Bůh jednu úžasnou věc. Udělal ji v Janovi, v druhé kapitole, pojďte se mnou, zase jdeme zpátky, Jan, druhá kapitola, 13. verš, 13. verše, prosím,
Jan 2:13. Haleluja. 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 Bůh je dobrý. Haleluja. A byla blízko Velká noc Židů a Ježíš odišel hore do Jeruzaléma a našel v chráme predavačů volou, ověc a holubou a peňazomencov tam sediacích. A spravil si zo šarinových motuzov bič a vyhnal všetkých z chrámu, aj ovce, aj voli, aj peňazomencom, povysýpal peniaze a ich stoly prevracal. A tým, ktorí predávali holubou, povedal, odneste toto, odtiaľto, nerobte z domu mojho otca tržnice. Prosím, tady je klíč. Nerobte z domu mojho otca tržište. Ani Duch Svatý se neprodává. Holubice, nepredávaj se, odneste to pryč. Duch Svatý se nezískává za peníze. Prokletý je ten, kdo chce za peníze Ducha Svatého. Čarodejnické a manipulační taktiky, podvodnické tahy, mudrci, mudrlanti, Jezábel má větší vliv než Duch Svatý. Ježíš je láska. Ježíš miluje. A on si upletl bič. Co si to dovolil? Co si dovolil ten tichý a pokorný? Někteří už ani jakoby nejsou připraveni na to, že by ten, který je tichý a pokorný, mohl zvednout hlas. Ale ti, kteří jsou povoláni a jsou klíčem, jim byla dána autorita, vliv, moc. A někdy můžeš použít a nepoužiješ. Někdy můžeš a neuděláš to. A jsi takový mírný a umíš se ovládat, ale někdy je třeba vzít palici. Někdy je třeba nazvat věci pravým jménem. A někdy třeba vzít i bič a vyhnat věci z církve. Když to neuděláš, dovolíš, aby v tvé církvi byl chaos a tržnice. A ty si děláš svoje služby. No a potom, co ti, ke kterým Duch Svatý mluví, i když nechtějí slyšet? A on ti říká pravdu, pravdu ti říká. Pravda je v tobě, co s tím máš dělat? Máš tady přijít a všecko rozbourat? Však respektujeme jeden druhého. Máš to i tady rozbourat? No dobře, tak já to nechám v sobě. No ale já se mučím. Já se mučím. Přišla jsem na jednu službu. Já jsem vešla do místnosti a chválí, služba začíná. A jenom co jsem vešla, jsem se ani nemodlila v jazycích nic. A Duch Svatý mi hned, jak jsem stoupila, mi řekl, dělají jenom to, co sami chtějí, co je nic nestojí. Teď co mám dělat s tím? Já jsem s tím byla, ale už v mém duchu, Bože. Jednou se mi stalo, já chci mluvit o sobě. Chci mluvit o tom, že ten, kdo je ve službě pastýře, nese tíhu a nese bolest. Nenese jenom úspěchy a vítězství. Jenom pomazání, ale taky nese bolest. Tak jako Ježíš. On zvítězil, ale rány musel mít. A ty rány ho uzdravily. Až už zažiješ bolest, už přijde po druhé, už tě to nepřevalcuje. Nepřekvapí tě ta bolest. Když dostaneš na jiné místo, zůstaneš překvapený. Když ztratíš věc, kterou si nečekal, že ji ztratíš. Když ti podrazí nohy ten člověk, kterou to nečekáš, tak to bolí znovu. Ale když už to zažiješ, po druhé tě to nepřekvapí. A ranami Ježíše jsi uzdravený. Takže ty zjistíš, že neseš rány, ale oni tě neumrtvili, nezabili tě, ale oni tě posilili.
A že nakonec, možná v tom středu, o kterém mluvil včera pastor Roman, ty zjistíš, že nejsi slabý, že neumíráš. A ty cítíš sílu. Ty cítíš bolest, ale přitom sílu v duchu. Ty cítíš bolest, duše bolí, ale Bůh říká, duše má, stiš se, budeš poslouchat Hospodina. Takže až do konce, ne v polovině přestat, ale až do konce. To znamená, že si cítíš bolest, tak si už asi uzdravovan. Už asi si uzdravovan. A Ježíš láska upletl bič a vyhání penězoměnce. Nechce takové peníze. Bůh nestojí o naše peníze. Jestli dáváš se špatným postojem, s pochybováním, co udělal pastor s těma penězma, nedávej nic. Jestli je Bůh v domě, on se postará. A možná přijde úplný žebrak, z dřevěné chatrče a zaplatí. A možná vy milionáři, kteří máte, se bojíte. Bůh to může učinit. Proč to říkám? Já nezažívám Boha rok. Nezažívám Boha rok. Bůh se stará. Jeho slovo se stává živý v mé realitě, v situacích, v běžných situacích. Úplně v každodenním životě jeho slovo se stává realitou, je. A nejenom dobré, i zlé věci, které jsou napsané, se stávají realitou. Ukazuje se všechno. Kde? V zrcadle. Takže moje pravda je jiná, než je tady. Moje zkušenosti jsou jiné, než je tady. Ale když se podívám do zrcadla, tak buď můžu uvěřit tady tomu, co je tu, a pak to dát do praxe, žít, zkusit. A nebo můžu být zapomnětlivý člověk, který se podívá. A nic. A i můžeš zažít tady úplně úžasné doteky Ducha Svatého. Můžeš tady zažívat velkou Boží přítomnost. A i tak tě to nemusí proměnit. Ani tak to s tebou, co s tebou pohne. Ani tak to s tebou nic nemusí udělat. Nic. Někteří byli uzdraveni z rakoviny, byli vysvobozeni od démonů, byli opravdu narkovi. Já tady prostě jsou svědectví, kdy byli narkomani na rokách, roky na drogách a byli vysvobozeni. Ale pokud ty máš na sobě asbestový oblek, tak ani Duch Svatý tě nezasáhne. A Duch Svatý se netlačí, nezmění tě, to rozhodnutí máš ty. Buď je tu v srdci Bůh, nebo tam není. Jestli tam není, on tam ani se tlačit nebude. Duch Svatý je gentleman, on se netlačí. On reaguje na lásku. Na lásku reaguje. Jakou takovou mluvenou? Ne, opravdovou. Opravdovou, že ho hledáš, že jsi se zamiloval. Nevydržíš bez něj. Prostě ne, nevydržím. A můžeš fungovat nějaký čas a všechno zvládneš, ale najednou přijde čas na tebe, kdy cítíš, že tě volá. Prostě dost. Musím. A jak jsi s ním, zas přichází. Jak na rande. Nová touha. Zase těšíš na další setkání. Chceš se mu líbit. Je to pravda? A když se někomu chceš líbit, tak jsi ochotný aj se měnit. Jak ti je jedno, tak co mě zajímá? Co mě zajímá? Či tam budu, či tam nebudu, či tam mám být, nemám být. To je jedno. V neděli přijdu do církve, jo, nevím, mám, že mám práci teďka. Si to z chleba vás zabila. Někomu budou muset být odebrány chleby. Ne zákusky, chleby. Sodoma Gomora byla zničena kvůli sytosti a pohrdání, nevděčnosti. Nedovol to církev, aby jsme byli nevděční. Nevděční, aby jsme si přestali cenit toho, že on je tu. On může být jinde, ale on je tu. Někde ho vyhledávají, prosí a není. On je tu, proč je tu? Však jsme nevěrní, kolikrát jsme nevěrní. My se umíme nastartovat a potom v polovině přestat.
Rány, které dostáváme, nás pozastavují, pomluví, pochybování. A Bůh říká, že on vyhnal i ty penězoměnce, i ty, které falešně dávali peníze. Kontrolují, jestli máš oblek, nemáš oblek, jestli máš náramek, jestli máš řetízek, v čem jsi přijel. Oni, a ty jsi povinný se někomu vykazovat a oni se nevykazují nikomu. Kdo zkontroloval vaši peněženku? Mohl a ne, nedělá to. Nejste ani připraveni na to? Co když pastor použije hůl, kterou může použít, která mu byla dána? Co když bude odebrán tento klíč na jiné místo a přijde hlad? Zákusky můžete dostat, aj bonbonky, aj karneval. Ale chleb, čerstvý chleb, na který jste zvykli. Chleb, na kterém jste vyrostli. Proč je tato služba silná? Kvůli charitativní službě? Kvůli dárečku? A nebo kvůli slovu, kvůli pravdě? Chcete odstranit pravdu? Tak mi to vemte z ruky, prosím. Vemte pravdu z ruky. Ve vašich rukou musí být pravda. Slovo pravdy. Plný Boha. Plný slova, ale ne na skazu, na život. Ono to bolí. My, když řekne můj manžel pravdu, já jsem naštvaná. Ale až jsem, tak si uvědomím. A nemám problém si přiznat. Pravdu nechceme slyšet. Ale ona, my někdy reagujeme tak, že se stáhneme, když slyšíme pravdu a hned začneme píchat vedle. Do všech kolem. Jo, a ty? A ty co? A ty co? A on co? On si dovolil něco nám je? A co to je? Ha? Tak pícháme všechny kvůli pravdě. Ale to je ten účel Božího slova. Že on půjde na ty místa, kde ty nechceš a tam to prošpikuje, tam to propíchne, tam to obřeže. Klíč se vyrábí způsobem, že musí něco přijít ostrého na kov a musí být obrušován. Musí být propalován a tvarován. Ale musí tam být taky prostor. Já jsem neviděla klíč, kde není dírka. Ljubo je odborník na klíče a dneska se už včeli jaké klíče, dneska. Ale klasický klíč musí mít otvor. A to je místo pro další lidi. Pokud ty se zavřeš, prohrál si všechno. Musíš být otevřený pro lidi. Můžeš říkat, že miluješ Boha. Pokud nemiluješ lidi, nejsi nic. To nemá cenu vůbec. Nemá cenu. Pokud přestaneš milovat, prosím, hledej Boha. Ale hledej ho fakt. Pokud ti je jedno, co lidé, je ti jsi lehkovážný, tak někdo tě okradl o klíče. Pozor. Někdo ti něco ukradl. V té chvíli, kdy jsi zaspal, přišel ďábel a rosel semeno. On říká, nechte to, jdu spolu, nechte to. Ale ty víš, v klíči musí být otvor, místo. Musí být místo, skrze které přichází někdo do tvého života. Musí přijít a možná bude někdo větší vedle tebe, ale je vedle tebe. A ty musíš dovolit, aby někdo vedle tebe vyrostl. Musíte se těšit z toho, jestli někdo vedle vás otvírá víc dveří než vy. Toto je požehnáním pro vás. Jestli se netěšíš z toho, že je vedle tebe někdo pomazanější, ale Bůh ho svěřil tobě, tak potom musíš se nechat pohltit Bohem. Bůh větší, o mnohokrát větší a prostě dovolil, aby ty jsi byl vlastníkem, aby ty jsi byl, jako ho vlastnil v sobě. On dovolil nebo nechal sebe, aby byl v tobě. On je větší. A dovolil, aby prostě do něčeho obyčejného, do něčeho, které ještě není proměněný charakter, ještě není až tak perfektní, dovolil, aby tam byl. Ale tím, že ty mu necháš prostor, tak ty dovolíš, aby jeho sláva se rozprostřela v tobě tak silně, že najednou věci, které byly nemožné, v té slávě se dokážou měnit. Věci se nemění, pokud tam není duch Boží. Pokud tam není jiná moc, tak věci se nemění. A můžeš být křesťan 30 let a můžeš všechno vypadat perfektně. Můžeš mít biblické školy. Ale nic se nemění. Ale pokud je Duch svatý v tobě, pokud Bůh je na svém trůně, i za roh může vyrůst pastor.
Bůh může jednat rychle, pokud jsi rychlý ty, i Bůh může jednat rychle. A Bůh říká na jednom místě, že už je dost toho času promarněného. Klíč je Duch Svatý, klíč jsou lidi pro mě. Evangelizování je klíč. A klíč jsou sny, touhy a vize. Bez vize lid hyne a pustne. Když přestaneš mít touhy a sny, už jsi zemřel. Ztratil jsi klíče, někde jsi schoval. Musíš si připomínat ty sny, ty setkávání s Bohem, ten hlas. Musíš si vzpomínat, aby tě to posunulo dopředu. Pokud to nebude žít tou, dříve než uvidíš dítě, a nebo dříve než vlastně budeš něco držet v rukou, tak musí přijít touha, musí přijít sen. A většinou ženy, ještě než porodí, tak už v duchu vidí, jak vypadá to jejich dítě. Už ví, jak bude vypadat, už ví, už se těší, už mají plány. A tak je to, že i někdy, když Bůh dá sen a touhu, on ti neukáže, tak jak říkal pastor Roman, to je ten začátek, a on ti ukáže ten konec, aby si se zatím hnal. A sny, jestli jsou od Boha, oni tam zůstanou roky. A oni tam, ty třeba v tu chvíli, kdy přijde sen od Boha, ty tomu nerozumíš, nechápeš, ale to jsou klíče na to, aby si mohl jít dál. A Bůh, když dává sny, on tě se snem, tě občerství, oživí. On tě nastartuje. On něco otevře. Nového, kde ty jsi si myslel, a Duch Svatý, už dlouho jsem necítil přítomnost, už tak dlouho ke mně nemluvím, ale najednou přijde sen a ty mu nerozumíš. Co to byl za sen, co to bylo? To byla jeho náštěva, jeho způsob. Mně se stalo nedávno v Bystranech na skupince, kdy prostě byla tak silná přítomnost na službě a můj manžel dal potom takovou výzvu, že měli jít muži k ženám a měli se zeptat, a co já budu dělat pro Boha. A prostě měli spolu tak otevřeně mluvit o službách, že co chce Bůh, aby prostě já jsem dělala pro Boha, dobře, ty děláš, a co budu dělat já pro Boha, aby... Tak jsem, když jsem zavřela oči, já jsem cítila vůni moře, já jsem cítila davy lidí, jak přichází. Skrze spojení, skrze to, když spolupracují dva, jaká je to síla. Takže ty, jestli máš touhu, jestli máš sen kázat, ty se musíš sdílet s někým, kdo ti byl dán jako dar. Tvůj partner ti byl dán jako dar, to není nic něco tak. Ty se s ním musíš sdílet o svých touhách a o snech, aby se to mohlo naplnit. A já, když jsem cítila tmůře, já jsem cítila úplně takové, říkám, co to je, já jsem normálně cítila, úplně jsem cítila čerstvo z moře, takový chladný, já jsem věděla, že to jsou noví lidé, kteří čekají. Ale kdo pro ně půjde? Klíče máme, ale nemusíme je používat. Tato služba má moc klíčů, ale nejsou používány všechny klíče. Jestli jsi klíč a jsi pyšný, musíš být takový, jak je pastor Roman, který se tlačil a řekl, hej, pastor, hořím, nevím, co to je se mnou. Musíš se ozvat, že tu jsi. Ozvi se. Jestli máš touhy a sny, vize, nesmíš je nechat zabít. Josefa mohli zavřít, mohli s ním udělat, ale sny nezabili. Mojžíš byl zastaven možná, když viděl zaslíbenou zemi. On už se tam v těle nedostal, ale nezabili v něm nic. On v těle možná zeslábl, ale ne v duchu. Nesmíš dovolit, aby ti byly ukradeny sny a touhy a vize. A pokud už to nemáš, musíš to hledat. Bože, dej mi, já chci se s tebou setkat. Nevím, nějakým způsobem, dej se mi poznat. A víte, je množství snů, které jsem měla a které mívám. A po nějakém čase se ukážou ty sny, co znamenaly. A vždycky, když mám sen od Boha, vždycky mi zjeví, co to znamenalo. A nikdy to není jenom takové to osobní pro mě, ale je to i taky pro službu. A já si uvědomuji tu zodpovědnost. Když mi Bůh ukáže něco na službu, že to potom musím nést. A je pár lidí, kterým říkám moje sny. Je pár sester, kteří znají tajemství mých snů. Ale chci vám říct, že Bůh mi dal klíče k některým věcem právě skrze sen. Odhalil mi jména duchu a mocnosti skrze sen. Že dneska, neříkám, že jsem specialista, ale některé věci rozpoznám.
díky snům, které mi dal Pán. Že Bůh mi ukázal konkrétní lidi, konkrétní jména, popsal mi přímo mocnost, která stála tady před kazatelem, jak se jmenuje, jak ho mám vyhnat. Ukázal mi věci, které jsou v této službě, kterým se musím já postavit. Protože kdybych je řekla nahlas, tak se mi vysmějou. Viděla jsem, jak na pastory, na služebníky duch Jezábel, Ohola, Oholíba, jak byla vyslána a mávala nad ním fialovým šátkem a přelívala olej z nádobky do nádobky a jejich pasky jim brala, jejich opasky jim brala. Mužům z této služby, pastýřům z této služby. A někteří nechali, aby jim vzal opasek. Ale někteří nedovolili. Proč to Bůh ukázal mě? Abych se stavila proti těmto mocnostem. Abych se stavila proti mocnostem čarodějnictví. A dneska, proč se na některé věci dívám tak jasně? Protože o nich vím a nenechám se o nich oklamat. A já jsem zodpovědná. Jestli znám pravdu, mluvit pravdu, být jasná. Bůh chce upřímné srdce. Nepotřebuje nějaké perfektní mudrlanty a duchovní specialisty. Potřebuje jednoduché lidi. Je to jedno, jestli jsi Slovák, Čech, Rom, Indián, to je jedno, kdo jsi, z jakého národu jsi. Ale mluv pravdu, jestli jsi poznal pravdu, je v tobě, mluv pravdu. Buď jasný. Jestli máš činit pokání, tak nedělej ze sebe, že ty máš titul, ty nemůžeš činit pokání. Jestli jsi už prohrál svoje bitvy na skupinkách a ty dál nerosteš, tak jsi prohrál. Duch svatý tam není, musíš ho hledat. Asi jsi něco dal do srdce víc. Možná jsi přivlastnil skupinu lidí a myslíš si, že jsi s šéfem, ale to, co máš, ti může být odebráno. Pokud si nevážíš chleba. My nesmíme dovolit. Jestli jsou modlitby, víte, co my jsme začali dělat, ženské modlitby na různých místech a já v tom vidím takovou sílu, takový průlom, že muži by se měli stydět. Víte, jak vidím některé muže v církvi? Promiňte, já jsem upřímná, jako duchoce, duchovní. Marsa pregila. Duchoce, normálně už. Duchoce, nemyslím v těle, v duchu. Duchoci všechno prožili, všechno zažili. Už všechno vidí jako marné, už čekají na hrob. Ale z Biblii v ruce. A některé ženy jsou silnější v duchu. Od žen se očekají, furt budeš zvedat, furt máš pozvedat, furt máš pozvedat, a tebe nepozvede ten, kdo má pozvednout. Odkud přichází síla? Od Hospodina. Od lidí? Od Hospodina. Od Hospodina. A když jsou modlitby, tak služebníci tu nejsou. Ale vemte jim skupinku, řekni, nebudeš kázat, nechci, aby si kázal. Nebude skupinka tam, nebudete mít služby. Tady budeme mít skupinku, všichni přijdete sem. To by se ukázalo. Už služebníci by už přišli do jiného sboru. Už by přešli do té služby, tam je lepší, tam mi nic neřeknou. Tak dobře, tak budeme hladit. Budeme projevovat si lásku, ale pravdu nebudeme říkat. Budeme k americké církve. Wow! God bless you! Bůh je dobrý, uděláme perfektní chvály, uděláme perfektní program. Když se někdo obrátí, dáme kartičku, pozveme ho a budeme takový taktní. Ale nesmíš si dovolit víc. Víte, proč někteří byli zapravdu ukamenovaní, upaleni? Protože si dovolili víc. Tak můžeš být kazatel podle těla, ale dneska je tak moderní tak být podle těla. A nebo podle ducha, a to je výzva. Připrav se na peklo, že se proti tobě postaví. A stejně neprohraješ. Ježíš, když vstoupil do pekla, on ji odzbrojil. On otevřel dveře všechny, propustil zajaté na svobodu. Ty i já jsme vlastníkem dobrých klíčů. Nedovol, aby dary, které ti Bůh dal, aby ty si vědomě zakopal. Víte, proč jsem řekla, že já vědomě mám některé v kapse? Protože vím, že Bůh mi některé věci dal a já je nedělám. Vědomě. A i to působí zármutek Duchu Svatému.
Boží slovo říká, nezarmucíte Ducha Svatého, kterého pečeť nesete pro den vykoupení. Já vím, že Bůh mi dal nějaké speciální věci, které nemá nikdo, já je mám. Ale já je třeba záměrně nepoužívám, protože chci někoho potrestat. A nebo si říkám, já jsem znechucená z některých věcí. Naplánuješ něco, čekáš, máš vize, ty máš plány, ale nikdo se nepřipojí, všichni jsou přesycení. Nám to stačí. Amen, Andre Bučí. Tak nevím, jestli možná víš, nevím. Já mám raní, dvanáctky mám, toto. Nevím. Víš co, neslibuju ti. Ale jsi služebník. Nejsi připravený dávat oběti. Ani nechtěj služby. Jestli nejsi připravený dávat oběti a platit cenu, ani nechtěj žádnou službu. Protože ten, kdo se rozhodne, že chce, tak mu říká, musíš položit svůj život. A to znamená, že ty ho položíš. A když položíš tak, že ztratíš, zemřeš, přijdeš o některé věci. Jsi připravený, že ztratíš svoje děti? Že ztratíš přátele? O kterých jsi myslel, jsou přátelé? Že přijdeš o finance, o bydlení, o tvůj majetek? Že přijdeš o ty pomazané, že ti budou ukradení, uloupení. Jsi připravený, že o to přijdeš? Ale ty si myslíš, že to ztrácíš. A víte, co jednou jsem řekla pánu tohle? Řekla jsem, Bože, to o co všechno ještě já přijdu? A on řekl, úplně o všechno. Úplně o všechno. A jsem řekla, proč? Protože jsi mě vzala vážně. Poprosím chváliče. Nezarmucíme Ducha Svatého. Prosím, ceňme si chleba. Ceňme si vody. Obyčejné vody, obyčejného slova. Obyčejných lidí. Nechte, ať Bůh si používá, koho chce. A jestli víš, že jsi to ty, jestli víš, že Bůh ti dal touhu, vizi, sen a ještě se nenaplnila, anebo ti to připadá bláznivé, že jak ty, já chci, aby si přišel dopředu. A možná si nikomu o svém snu neříkal, o své touze nebo o vizi. Nikdy si to nikomu neřekl. A zápasíš s tím. A říkáš si, jak já, jak můžu. Jestli jsi na tom místě a ty víš, že Bůh ti dal vizi a ty si ji možná schoval. Ty víš, že jsi klíč, ale ty ho chceš používat podle sebe. Jak se to tobě hodí? Jednou jsem měla sen, je to roky zpátky, a já jsem ten sen potom našla v knize Izajáš. Měla jsem sen, že jedeme s autem s mým mužem v autě, ale my jsme nejeli po rovné cestě, my jsme jeli do kopce, do strmého kopce. Ale před naším autem byly překážky, různé klacky, kameny, balvany a všelijaké nástrahy. A bylo těžké vyjít nahoru. Ale můj manžel měl silné auto. Nevím, co to bylo. Měl silné auto a on mi řekl, vystup. A řekl mi, vystup. Pozbírej ty klacky. Ať je cesta volná. Já jsem tehdy vystoupila a odhazovala jsem. A on se pomalu posouval. Nebylo to úplně wow, nahoru. Pomalu se posouval. A když jsme se dostali nahoru, říkám pravdu ve jménu Ježíš. Viděla jsem množství ryb, které byly v takových pytlech na ryby, takové rybařské sítě. A víte co, já nejsem odborník na ryby,
A můj muž miloval chytání ryb. Tento sen je před asi 10 lety, 12 lety. A když jsme byli nahoře, on vystoupil, říkal, tolik ryb. A on mi říkal, to jsou tyhle ryby, to jsou, on mi říkal jména těch ryb. A víte, ty ryby tam žily, oni tam byli v těch sítích. A oni se ho chtěli dotknout. Přes ty otvory, přes ty sítě. Oni se ho chtěli dotýkat. A on mi říkal, tady ty. A on říkal, tady tu ani neznám. Říkal, co to jsou za ryby takové velké? Oni normálně z těch sítí normálně vyskakovali, tlačili se na něho. A tehdy mi Bůh ukázal, že to jsou lidé, které jsou povoláni na náš život. A možná z jiných církví, z jiných služeb, to nebyly naše ryby, to nebyly všechny ryby, které poznáme. To byly z jiných. A tehdy mi Bůh řekl, že on je klíčem pro Evropu, ať se to líbí komukoliv nebo nelíbí. Pro Evropu. Ale Bůh není násilný, netlačí. Bůh netlačí. A když mi řekl, že on je klíčem po Evropu, já vím, že to nebyl jenom on, ale že jsou to lidé právě, které Bůh dal tady. Takže možná někteří se dostanete na místa, na které jste nikdy nechtěli jít. A ty ryby se budou na vás lepit sami. Sami se na vás budou lepit. Z jiných sítí. Z jiných sítí. Dovolte. A přitom vy nejste vodou. Však ryba vyhledává vodu. My jsme byli nahoře, my jsme nebyli někde u moře. Nahoře, kde nebyla voda. A oni žili. Bylo množství ryb v takových vacích. A oni vyskakovali, tlačili se. Když viděl můj manžel to množství těch ryb, možná tolik ryb, byl zaskočen. A já vám chci říct, že teď nedávno, když jsem zažila vůni moře, zpátky se ve mně obnovila ta touha, že Bůh to má. Má nové lidi. A bude potřebovat nové víno. Ale možná budete překvapeni z koho? Z obyčejné vody? Ne z těch dlouholetých křesťanů, kteří si neváží a necení chleba, jsou přesyceni, jsou odborníci v duchu? Bůh miluje ty rychle, kteří reagují. Proto jestli Bůh ti dal nějaký sen a touhu, vizi, nedávej to do kapsy, prosím. Nedávej to, připomínej si to, dělej všechno, dovol, ať horlivost pro jeho dům tě stráví, pohltí. Dovol, když už jsi se rozhodl, přijmout vizi. Platí cenu, polož svůj život, polož svůj život. Mocou svojho ducha plníš nás, lásku v našich srdcích vylieváš. Ty každý svoj sľub plníš a svojím slovom ručíš, pevně v rukách celou zem a nebo máš. Mocou svojho ducha plníš nás, lásku v našich srdcích vylieváš. Ty každý svoj sľub plníš a svojím slovom ručíš, pevně v rukách svoju zem a nebo máš. Rozsvietil hviezdy a kto všetkým meno dal,
kto je najmocnejší, kto je vládca, pán a král, kto keď nocou po tme kráča, plášťom moria prikrýva, kto tajomstvá pozná a hlbiny odkrýva, kto ťa najviac ľúbi a o tebe premýšľa. Čo je to za láska? Je to láska najvyššia, kto ťa viacej